Dobrý den. Toto je rekonstrukce hotelu Evro pro dva barvoslepé klienty. Vstupovali jsme do projekce interiéru a nakonec jsme přepracovali fasádu celého objektu. A když jsme do toho projektu vstupovali, tak vlastně ten barák už měl základy a už se vylívalo první patro. Zde vidíte pohled, náš pohled normálního klienta, architekta, a zde vidíte pohled netypického klienta, trošičku s barevným posunem. Slýchávali jsme fráze typu takový, já to sice nevidím, ale je to asi blbě. Tady pro divadlo 29 připravujeme každý měsíc skládačky už 4 roky. Problém je v tom, že s klientem máme hodinové debaty nad vzorníkem Pantone a vybíráme kombinaci dvou barev. Nakonec jsme se dohodli, že uděláme jenom jednobarevné skládačky. Tady u divadla 29 zůstaneme, připravili jsme výstavu do klubu divadla 29, snažili jsme se, aby návštěvníci klubu remixovali ty skládačky za ty poslední 4 roky, tohle je z roku 2005. Mysleli jsme si, že ta výstava vydrží celý měsíc, ale ta vernisáž se zvrhla v happening stříhací, remixovací. A to už jsem zase já. Byli jsme osloveni k vypracování projektu administrativní budovy, kde si v Bahrajnu. Podklady byly poslány pouze faxem a komunikovalo se rovněž faxem. Klient byl zubař Šejka, který dostal parcelu darem. Najdete tam někde severku? Pozor, druhá stránka. Tak to vypadá dokumentace připravená je pro faxové odeslání. Zkomprimováno a odesláno. Bohužel i s barevnou kompresí. Zde jedna z posledních variant, než přišly na řadu bahrajnské normy. 12 podlaží a výtah pro parkování jedna až třetí nadzemní podlaží. Nebylo schváleno parkování pomocí výtahu, čím jsme snížili počet kanceláří a lidí v nich. Na vlastním domě to takřka znát nebylo. Toto je poslední varianta, která prošla faxem. Moc hezký projekt. Český rozhlas v Pardubicích jsme připravili vizuál nového pořadu s názvem Neon. V horní části vidíte vývoj plakátu od hravosti z světelných efektů přes mystiku akvária po přikrývání barevných ploch, to je ta výsledná. Z pravá strana dole vidíte vývoj od loga. Projekt rekonstrukce poloviny dvojdomu pro paní doktorku a jeho syna vystihuje nejlépe tento graf. Zde jen pár veličin proměnných v čase. Což je deprese klienta, naše nadšení, komunikace s klientem a honorář, velmi smutná křivka. Tady vidíte dům před rekonstrukcí. Tady jsou varianty rekonstruovaného domu. A vpravé je růžově označená míra rekonstrukce, která v současné době probíhá. Další pěkný projektík byl, že jsme byli osloveni s jedním ze dvou týmů pro vytvoření nového administrativně skladovacího centra na periferii Pardubic. Představou byla nenápadná šedá krabička, zatímco jeden tým přání splnil, nám se to nějak nepodařilo. Takže na kartičkách, které jste dostali u vchodu, jestli jste je nezahodili jako reklamní nějaký letáček, tak uvidíte naše představy o fasádě, která se může měnit. Prostě i fasády mají své dny. Takže si osvětlete mobilama ty kartičky, ať vidíte, co jsme mysleli. Nahoře vidíte nerealizovanou znělku pro mistrovství světa ve fotbale pro Galaxy Sport. Jednoduchý design, tak nějak od srdíčka, bohužel neprošel. Dole nerealizovaný návrh nového vizuálu Galaxie Sport z roku 2003. Snažili jsme se grafikou ukazovat pravidla sportu, ale bohužel chtěli ukázat hvězdy sportu. Tady vidíte, v roce 2005 jsme při tvorbě nové grafiky Galaxie jsme vydrželi a nepodlehli nátlaku klienta a nevytvořili jingly prodávající hvězdy sportu a nepoužili zářivé 3D animace. V idylické polabské krajině poblíž mezinárodního letiště naši dva kamarádi s rodinami chtějí postavit své pomocí ekologické bydlení.
Jejich představa dvoupodlažní slaměné krabičky nahoře a naše představa lineárních domů v zahradě je dole. Po roce se na dlouhém pozemku objevilo staveníčko 2 na 2 metry, své pomocí postaveno. Asi opravdu dům o rozměru 20 na 7 metrů nedokáží své pomocí dokončit. 2001 vizuál televize TV3, 2003 interiér a vizuál Modré kavárny, 2006 interiér a vizuál Music Baru, 2007 interiér a vizuál Butiku. A spojuje jedna věc, a to byla rychlá doba realizace, někdy kolem měsíce. Rychlá doba návrhu a krátká doba trvání. TV3 po vysílání po měsíci zrušená. Z Modré kavárny je teď non-stop herna, Kvébar k pronájmu, Orange Fashion Net v rekonstrukci. Udělejte si u nás projekt. Kancelářské prostory na Starém městě v Pardubicích. Klient byl ideální, protože jsme to byli my. Modrej, zelenej a oranžovej. To je můj stůl. 100% magenta.